Bývalý zpravodaj České televize v Rusku Miroslav Karas je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Jakou pozici v Rusku má momentálně Vladimír Putin? Ta pozice, řekl bych, velmi stručně neochvějná, snad i stálá. Samozřejmě nemá takovou pozici, jako měl bezprostředně po anexi Krymu v 2014 roce, kdy stoupla do rekordních 90% výšin. Od té doby postupně klesá, ale pokud jde o ranking, o žebříček popularity jednotlivých ruských politiků, tak pravda je taková, ať už je u Putina menší či větší, že Vladimír Putin je bez konkurence na prvním místě, pak dlouho, dlouho nic a teprve se objevují další ruští politici, ať je to Šojgu či Medvěděv, Žirinovský a další. Jinými slovy, Vladimír Putin se může stále opřít o jasnou podporu svých spoluobčanů, kteří nakonec sami nevidí žádnou jinou alternativu, kdo by mohl v tom žebříčku ho nahradit. Minulý týden o opozici ruského prezidenta i v rámci, řekněme, administrativy mluvil ve vysílání DVTV bezpečnostní analytik Milan Mikulecký a o Vladimíru Putinovi řekl následující. Když se podíváte na Vladimíra Vladimíroviče posledních let, tak ten člověk se neustále víc uzavírá, ten okruh těch jeho nejbližších spolupracovníků se i zmenšuje. A dneska, když se na toho člověka podíváme, tak máme pocit, že vidíme člověka naprosto odtrženého od reality. Je i podle vás, podle vašeho čtení situace Vladimír Putin člověk odtržený od reality? Pravděpodobně je odtržen od reality těmi, kterými se obklopuje, kteří se obávají buď mu říct pravdu, nebo se přiznat k nějakým omylům, anebo dokonce říct Vladimíre Vladimíroviči, vy se mýlíte. Pravděpodobně tuto odvahu nemají ani ti, kteří jsou k němu nejblíže, kteří věrně stojí po jeho boku a jsou jeho nohsledy už několik desítek let z dob, kdy ho buď poznali během studií v Petrohradu, anebo s ním spolupracovali v rámci FSB ve velmi vysokých funkcích. Lidé typu Ivanov, Petrušev a další samozřejmě v tuhletu chvíli jsou mu nejblíž, ale otázkou je, nakolik si spolu s Lavrovem, Šojgu a dalšími mu dovolí říct, že něco probíhá jinak. Jsem přesvědčený o tom, že Vladimír Putin informace dostává. Otázkou je samozřejmě, nakolik jsou opravdu pravdivé tyto informace a nakolik Vladimír Putin propad neomylnosti a nadřazenosti ke všem, vůči všem ve svém okolí. Asi pravdou je, že Vladimír Putin, bych řekl, že základní informace má, ale spíš si je nehodlá připustit a je čím dál tím více zřejmé, nemohu říct, že by byl osamocen. To ne, ale že přitvrzuje i vůči svým nejbližším spolupracovníkům, kteří mu prostě nechtějí říct všechno. Proměňuje se to jeho nejbližší okolí, anebo naopak on se obklopuje jenom stále menším počtem lidí a stále menšímu počtu lidí věří? My nedokážeme říct, kolika lidmi je obklopen. Vladimír Putin se rád ukazuje sám, nebývá často doprovázen svými nejbližšími spolupracovníky, ale znovu, jeho ti nejbližší, kterým on naslouchá, nejsou vždy ti, které my vidíme ve vládě. Podívejte se na současnou situaci kolem Ukrajiny. Kdo někdy slyšel v poslední době slyšet premiéra? Na speciálně vystoupení věnují se vystoupení Lavrova či Šojgua. Další prakticky nevidíme. Jeho nejbližší okolí jsou ti, které sdělovací prostředky nevidí. Boháči, kterými je obklopen, kteří mu našeptávají, už mu snad údajně někteří dokázali říct, že možná šlápl vedle, že to možná někde přehnal, ale stále jsou kolem něj ti, kteří mu našeptávají a my o nich nevíme. Jsou to jeho nejbližší přátelé z KGB, bývalí přátelé, ačkoliv třeba nemají žádné vládní funkce.